Startuje rokový dopoledne, máme 2 minuty po 9. hodině, s vámi je Kamil a nejsem tu sám, protože dneska tady máme samozřejmě hvězdný hosty, tak jak jsme zvyklí ve středu, mezi 9. a 10. hodinou a dneska je to kapela Valda Gang, konkrétně Pavel Pásek a Miro Šmajde. Já vás zdravím, přeju hezký ráno, chlapi. Ahoj všem rockerům a všem fanouškům Valda Gangu. Ty vypadáš... To bylo hodně umírající, kamaráde. Samotného mě to překvapilo a říkám, na 9. ráno to bude zázrak, co se ze mě No to jsem se právě chtěl zeptat, já se vždycky ptám takhle v tom začátku hostů, jak to mají s ranním stáváním a jestli to pro ně není teror sem dorazit takhle na tu 9. To bylo to správný, to je ono, teror. Opravdu, mizérie, utrpení. Ale je teda pravda, že když jsem si tě přebíral na chodbě, tak si tak vypadal, že toho máš jako už plný kesky. Jsem byl včera v Putice, opravdu jsem to podcenil, říkám, dobrý, jak budu stávat, nebylo to utrpení, byl to teror, řekl se to správně. Tak dobře, a Miro, tak tam to Já jsem byl v kostele, já jsem dobrý. Jo, no tak, to víš. Tak já standardně vím, že tě kolem 12. budím vždycky na oběd, tak je to dobrý. Tak jsem rád, že jste tady, že se to povedlo, chlapci, a budeme si samozřejmě s kapelou Valda Gang povídat o tom, co je letos čeká, a samozřejmě taky zabrousíme i na koncertní pódia, to znamená, že se budeme bavit i o Rockin' Town, tedy festivalu putovním, kterýho Valda Gang budou součástí. Tak jdeme na to. Hvězdný host Rock Rádia. Tak dnešním hvězdným hostem Rock Rádia je kapela Valda Gang, už jsme to říkali, Pavel a Miro, už jsme je pozdravili, takže ještě jedno hezký ráno. A chlapci, začneme hned, protože třeba spousta lidí možná si ani nevybaví, kdy se ten Valda Gang objevil a jak to všechno vlastně začalo, tak to je asi otázka tady na Pavla. Kdy vlastně vznikla taková ta myšlenka na založení Valda Gangu a jak se to vlastně stalo, jako jak to přišlo, proč zrovna Valda Gang, Valdemar Matuška a tak dál? Já mám pocit, že to je nějakých 20 let, co Slávek Janda s božským Valdou vymysleli tuhle trachtaci a pak jsem k tomu byl nějak přizvaný a pak k tomu přišli další kluci. A pak se to rozjelo v tenhle cirkus a původně to byla jako 4členná parta. Celkem myslím, že to bylo docela možná i dost nezajímavý, tak jako když jsem říkal, čím to opepři, tak jediný, co mě napadlo, přibírat další a další lidi. Takže dokonce jeden čas nás bylo 12 lidí na pódiu, když tam byl ještě Robert Rosenberg a Jakub Ali a tyhle ty existence šílený, no a teď se to tak jako zcvrklo na pouhých 8 na pódiu. 8 je dobrý ještě. No, je to dobrý, je to tak, akorát bychom se tam vešli o jednoho víc, tak už bychom měli problémy. Hle, co tam dělalo těch 12 lidí třeba, tak jako muzikanti, to je jasný, to je asi 5-6 lidí, že jo? A co tam dělal ten zbytek těch 6 lidí? Jo, to je dobrá otázka, oni tam tak jako nic moc nedělali, ale prostě jezdili s náma, aby nás v té hospodě bylo víc, ono taky byla neustále nějaká rotika a nějaký průsery, to se musí říct takže jako umělecky, že by to posunovali někam dál, to se říct nedá, ale byla to dobrá partička a byli to dobrý kámoši, tak proč bychom si nezablbli. Vypadalo to hezky. No, vypadalo to hezky, no. Když jste tam nastoupili, že jo, celý ten ansábl. A říkám, lidi se musí mít na co dívat. Takže ta původní myšlenka vlastně byla jenom tak jako, že nějaký sranda band, jo, a až potom, když jsi to převzal. No byla to, ne, původně jako sranda band, jako ten Slávek Janda to myslel, myslím, poměrně vážně, teda myslím si, že sám neviděl dost dobře, kam by to mělo jít a co z toho bude, protože to bylo takový divný rockový country a jsem říkal, musí se z toho udělat covery, aby to bylo každý hit světový musíme podat ještě líp, než to podali oni. Co se nám samozřejmě podařilo, to co každý ví, jo. A proč vlastně jako Valdemar Matuška, proč si ho jako Slávek Janda vybral? On ho jako měl rád, nebo se na něčem dohodli takovým, nebo proč vlastně jako ten Valda? To je záludná otázka, to mě nikdy nenapadlo, to by bylo asi lepší se zeptat toho Slávka, ale ne, tak to asi nějak přišlo, no, že někde se zčuchli, Slávek měl potřebu udělat nějaký nový projekt, ale to jsou pravěký věci, to jsou věci starý 20 let a popravdě řečeno si nikdo nepamatuje. A ty, jako jak se ptáš, kdy to vzniklo, jak to vzniklo, nikdo pořádně neví, protože polovina těch lidí umřela. Ty kluci z kapely, my máme asi největší úmrtnost tady, jako možná na celé planetě, a druhá půlka, která to přežila, tak si to nepamatuje.
Právě proto jsem to z vás chtěl vytáhnout, protože je to obestřený tajemství. Takže tohle bylo maximum, co jsem ze sebe dostal. Co si ze mě dostal? Tak, zítra bude doplněná Wikipedie, aspoň teda, že jsme to teď rozlouskli. Nicméně ještě jsem se chtěl zeptat, když jsme teda u toho Valdy, myslíš si, že třeba jako slyšel nebo viděl někdy, protože ještě on vlastně zemřel až v roce 2009, tak jestli měl šanci třeba to někdy vidět nebo jako zkonzultovat třeba to, co se dělo, jak to fungovalo? Měl s tím jako co dočinění, nebo to byl spíš jenom takový tribut, o kterém on vůbec nevěděl? Ne, já vím, že náš božský Valda se mu snažil jednou nějak vetřít do přízně a přes Olgu se zlou potázal. Jako a takhle, ale teda mně přijde, že toho Valdu jsem tahal, že už to je opravdu pravěk, jo, už to je někde úplně jinde, je to něco úplně jiného. Tak ale pořád je tam Valda gang, že jo, tak aspoň to trošku jako... No, to je vlastně jak asi všechno, co z toho zůstalo, teda popravdě. A tím můžeme jít dál a proto si dáme píseň, která s Valdou, s Valdemarem Matuškou nemá vůbec nic společného. Je to píseň... Jenom se jmenuje Valda Styl, jasně. Valda Styl, no zase, tak vidíš, no, tak furt to tam prostě... Ale my se od toho neodrazíme, člověče, jako. Ne, jasný, tak Valda Styl, píseň, která samozřejmě hodně lidem je známá v původní verzi, ale vy jste ji pojali po svém. Ty dokonce i velice rád zpíváš, vždycky, když tě vidím na pódiu, jak tuhle píseň hrajete, tak ty si to užíváš hodně. No ne, tak zpívají Miro, jo, a tam hraju takový ty vokály vzadu. No, ale tak máš tam takovou tu pasáž. Jo, takhle, no, ano, byla mi tam svěřena část jako solového zpěvu, opravdu velice malá, ale abych nikoho neděsil. Kdo psal text na tuhle píseň? Text psal Markus a Vláďa Šafránek. Jo. A docela se jim to povedlo, je to správně střeštěno. Já jsem právě myslel, jestli tam není nějaká osobní zkušenost nebo tak něco právě, víš? Zcela jistě. Zcela jistě. Tak si to pojďme poslechnout, já myslím, vážení posluchači, že vám tahle sranda určitě bude známá. Hvězdný host Rock Rádia. Valda Gang, Pavel a Miro, dneska hosté Hvězdný hodinky na Rock Rádiu. Teď jsme si poslechli píseň Valda Style, která zní tady tak jakože hodně, ale když ji hrajete naživo, tak má neskutečný koule. Já se na ní vždycky těším, jak ji tam potom v závěru hodíte, tak je nadupaná. Nicméně, když se jako zeptám, tohle je vlastně z poslední desky, ty jsou tuším, že 3. Dají se jako normálně fyzicky koupit, máte je třeba na vinilu, na CDčku, nebo už třeba jsou vyprodané? Dají se ještě jako sehnat tyhle ty alba? Jsou na CDčku, vinyl jsme nedělali vůbec, to nás nenapadlo, mám pocit, že naši fanoušci zrovna nejsou ty z těch, který by si kupovali vinily. Naši fanoušci jsou prostě naši fanoušci, CDčka jsou normálně k mání, jak na onlineu, tak ve obchodech a na našem e-shopu, takže můžete volat a psát a jsou vaše. A logicky mi z toho vyplývá, že jestli už je to vlastně kolik? Dneska je to 7 let už vlastně od vydání posledního alba, jestli se nechystá něco novýho. Tolik ne. 2018, ne, to vyšlo. 2018, to letí, je to možný tohle? No, tak my tam máme takový ty 5 až 7 letý proluky, no, jako furt jsme se k tomu neměli a teď přišlo to, že ta myšlenka začíná uzrávat a to je to nejdůležitější. Tak to je paráda. No hele, kluci, vy tam máte taky spoustu, mě to tenkrát strašně přišlo takový zajímavý, když jsem vás viděl, asi je to 2 nebo 3 roky zpátky na Magma Festu a vy jste hráli po kapele Harley. A bylo strašně zajímavý, že jste zahráli 3 nebo 4 stejné písně, jako oni hráli před váma. Jak vy to máte s tím jako repertoárem společně, jak se na to třeba kluci dívají, že tam hrajete třeba Svařák, že jo, Povězte ho vejš a tak dál? No, tak jde o to, že to je takový dědictví po Vláďovi Šafránkovi, který to přitáhl do kapely a ono si to tam sedlo, ty pecky, je vidět, že si opravdu dobrý fanda a neuteče ti vůbec nic teda, jo. A většinou, když takhle s Hádlem setkáme na jedné stage a hrajeme po sobě, což se nám zastane tak 2x, 3x za sezónu, tak se vždycky domlouváme, kuci, my hrajeme tohle, tak vy to nehrajte. A oni to zahrajou stejně. Oni to zahrajou stejně, jo. Ne, ale tak nějak jako taky se jim to nechce ochudit, jako ten playlist. Tak to je jasný, no. Tak jako ten Svařák, že jo, tak to je... To jsou hymnusy, jo, to už o to se nedá říkat, že to jsou šlágry, to už jsou hymnusy. Ale je zase pěkný, že jsme si to poslechli jako 2x.
Víš, jako ve dvou podobách vlastně. A mohli jste porovnat, jasně. Ani ne porovnat, ale zase tak ono se to dobře poslouchá potom třeba v těch 12 v jednu, jak jste hráli večer a já si myslím, že třeba i spousta těch, jak jsem tak koukal kolem sebe, jak tam jako už se tak trošku unaveně povalujou, tak myslím, že to ani nespozorovali, že tam vlastně jako se to zopáklo. Takže... Tak to mě mrzí, protože já jsem přesvědčil o tom, že v tom našem provedení je to neskutečně jiná úroveň než ten Hádlej, že jo, a to jsme kámoši, jo, teda. Jste kámoši teda, jo, na to jsem se chtěl zeptat. Skromnost je naše hlavní přednost, tak je to jako s tím by bylo potřeba počítat, jo, takhle. Je to pravda, že kluci z Hádleje tak vždycky jako jsou trošku nasraný, že to prostě hrajeme líp, no, ježišmarja, no tak je potřeba si to prostě skromně říct, samozřejmě, no. Tak já se musím chovat nestranně, já si svůj názor nechám pro ale sebe. ne, teď my víme, že seš na naší straně, jen to normálně řekni, teď je to jedno. Hele, a teď, když vlastně se podíváme do té novodobí tvorby, tak vy tam máte samozřejmě spoustu coverů, to jsme teď slyšeli, jako výborně předělaných a kdo je vlastně vybírá, nebo podle čeho si vybíráte ty písničky, které předěláte? Jakože třeba něco slyšíš v rádiu, líbí se ti to, řekneš, hele, na tohle mám nápad, to by byla paráda, kdyby jsme to tam lupli, jako jo? No některé věci jsou fakt, že uzrávají roky, jo. Že to je, jak říkáš, člověk to slyší v rádiu, dnes jo, to by bylo dobrý to uchopit, vlastně to ukrást a předělat to podle svýho. Ta věc třeba roky zraje, jo. A pak teprve najednou přijede bang bang a je to tam, no. A třeba konkrétně Valda Style, který jsme před chvilkou slyšeli, tak to napadlo koho? Jako... To byl Markus s Vláďou Šafránkem. Jo? Aha. Ty se do toho pustili. Jo, pamatuju si, jak jsem byl v Mexiku a jak mi to tam posílali, jak jsme se tam u toho mohli strhat. Jak nám to přišlo jako strašná prča tenkrát. Super, tak povídáme si s kapelou Valda Gang, s Pavlem a s Mirem, vydržte, za chvíli jsme zpátky. Hvězdný host Rock Rádia. Hvězdnými hosty Rock Rádia je dneska kapela Valda Gang, Pavel a Miro. My jsme se bavili před chvílí hodně s Pavlem, tak teď se zase naopak zeptám tady Mira, protože, aby jsme ho taky vyspovídali, aby si taky něco řekl a osvěžil si, jaký to je. Ty seš teda na druhé straně dneska, ale tady za tím mikrofonem to znáš, že jako moderátor, tak uvidíme, jestli si nevypad z rytmu, jestli ještě stále umíš hovořit, stále dobře do mikrofonu. Tak se tě zeptám, Miro, jaký to byl důvod, nebo jaký jsi měl důvod, že jsi vzal angažmá ve Valda Gangu, teda kromě, když pomineme prachy, jako, tak jaký to byl ten další důvod? No, my jsme docela tady s Pavlíkem našli takový příjemný společný téma, na které došlo asi po 60 sekundách, kdy jsme si na to takhle nějak kejvili. Ne, tak kluci potřebovali v podstatě záskok za Ládíka nějak, aby asi se nerušila sezona nebo tak a já jsem tak našel nějakých pár děr a tak dále, no a jak vzniklo to na měsíc, na 2, na 3 a pak se to posouvalo a tak jsme tady o 9. sezonu, no. A evidentně tě to baví, ale teda, když jsi takhle vydržel dlouho. A tak hele, s takovouhle partou kreténů, tak je to celkem prdel, no. Samozřejmě v pozitivním smyslu slova, jo. Takže si tam zapad jakoby do toho, jo. Ale určitě, tak ono je to fakt prdel, tak člověk prostě jezdí po republice, máme z toho prdel, každý je jiný typ blázna, jiný typ diagnózy, já jsem taky trošku diagnóza, takže si povídáme v podstatě vždycky v šatně, jak se komu ta jeho diagnóza projevuje a je to celkem zajímavý a obohacující. Že, Pavlíku? Jo, jasně, a já se vrátím teda k tomu momentu, jako jak to vypadalo, když jsme se poprvé viděli, jo. Jsme se sešli, asi během, jak říká Miro, 60 sekund, což je 1 minuta, jsme to upekli a zbylou hodinu jsme se bavili jenom o pornu. No. Prostě takhle to chodí ve Valda Gangu. Ale o lásce tak ten taky... rozhovor můžeme taky svouknout rychle a pak se taky můžeme bavit, o čem chceme tady. jestli na tom trváš. Ale, co jsem se chtěl zeptat, tak samozřejmě Valda Gang má obrovskou show na pódiu, skvělou show. Vlastně máte tam ty mega tanečníky, že jo, Atoma a spol, taky tam střílíte a tak dál. Jak důležitý třeba pro vás je tahle ta složka
té show, té vizualizace oproti třeba muzice. Jak to tam jako je důležitý prvek u toho Valda Gangu? Tak my to primárně stavíme hlavně na té choreografické složce, jo. Že já bych řekl, že ta muzika, ten zpěv je taková druhotní, ale my jsme primárně choreografický talenty. My jsme tanečníci a tak dále, v podstatě z různých částí jako republiky i světa, bych řekl, východ, západ. Nás docela sledují v divadlech, různých choreografické skupiny a tak dále a hodně se inspirují, no. No jasně, samozřejmě byly krásný slova. Já teda tvrdím to, že když už to nehraje, tak to má aspoň pořádně kouřit a hořet, jo. No, teď vám to hraje. No, díky, no, opravdu to je fanoušek, tohle. Teď to má koule lidi potřebuje naše kapela. Neskutečný koule to má na život. Jo, ptáš se na ty efekty, na tu choreografii. No jasný, jako jak je to důležitý, víš, že prostě. No já jenom říkám, když už máme pocit teda, že instrumentálně to není tak, jak bychom chtěli, tak to musí aspoň pořádně hořet a kouřit. Tak právě proto vás taky jeden čas teda bylo na pódiu 12, jak si řekl, že jo? Jestli jste to teď trošku nevošidili teda v tom případě. Jestli by to nechtělo přivzat, já bych třeba možná taky bych tam mohl přeběhnout. No mohl bys. Občas. Teď vlastně se uvidíme na těch Rockinech, že jo, tam budete hrát. Tak my vymyslete mi nějakou... To se domluvíme, tam najdem ti tam 2 pecky, uděláš tam kotrmelec dopředu, dozadu. A... Dáte mi bůra. Samozřejmě, ano, honorovaný, nikdo to nechce zadarmo, takhle mi nefunguje. Vymysli si nějaký outfit hlavně, ať tam trošku svítíš, víš co, hlavně ať blikáš. No, dobře. Blikáš a svítíš, Kamile. Dobře, tak se domluvíme a to během písně, kterou si dáme teď od Valda Gangu, protože nás čeká píseň Na jednu noc. To je vaše autorská píseň, že jo? Nebo je taky předělaná z nějakého já bych to neměl říkat, to jsou vykradený 3 pecky, my jsme to teda jako nebyli pak nakonec schopni obsáhnout, tak jak se to napsalo jako autorská věc, ale není to tak, jo. Ale tak to už není dneska žádná, že jo? No, kdyby si dal práci, tak jako najdeš vždycky něčemu podobný, nebo takhle tam. Já vždycky říkám, že je to jenom otázka toho, co jsi schopný jako naposlouchat a odhalit, protože ten, kdo samozřejmě poslouchá muziky víc, tak toho odhalí víc, tak, jako, jo. Takže to už jako, tohle to bych ani jako neřešil, ale řekněme teda autorská věc, jo? Je to psaný jako autorská věc. Tak jdeme na to. Valda Gang a Na jednu noc. Hvězdný host Rock Rádia. Valda Gang, Pavel a Miro dneska hosty Hvězdný hodinky na Rock Rádiu, dali jsme si píseň Na jednu noc. Máme tady nějaký otázky od posluchačů, tak se zeptáme, je tady otázka na Mira. Jak to zvládáš a jak se cítíš po tom úraze, který tě postihnul na začátku roku ve Vietnamu, tuším, že to bylo, tak jak proběhly první koncerty, protože teď už jste s Valda Gangem odehráli první akce? Jasně, no, hele, já teď doufám, že hlavně moji lékaři to neposlouchají, protože já jsem měl vlastně povoleno začít hrát od poloviny června. Jo, ale představa, že rušíme 2 měsíce koncertů, tak mě to docela děsilo a už mi z toho hrabalo po těch asi 7-8 týdnech ležení, takže jsem si řekl, že to trošku tak jako hecnu, risknu. Burštík mě byl asi 5. nebo 6. týden zkontrolovat, protože on ví, že já jsem schopný jako říct jasně, kámo, jasně, v pohodě to dám, tak on přišel trošku vyklepanej se podívat. A tak, ale jako nenápadně, přišel po takovou záminkou, víš, já se přijdu podívat, jestli něco nepotřebuješ, a viděl jsem ten pohled. Jak si mě jako sčíhnul a záleželo mu, abych aspoň chvíli jako trošku díl stál, chtěl vidět, jestli to jako ustojím, jo, ale jako nenápadně, neřekl mi to napřímo. Tak postav se. Ale prokoukl jsem mě, ano, bylo to přesně tak. Se ho okukoval, nutil jsem ho, přesně můžeš se tady postavit takhle, ještě chvilku stůj. No, je to teda jako ta naše parta teďka místo jako psychologa by potřeboval ortopéda, protože Miro má pravý koleno, já mám levý koleno, takže jsme parta mrzáků. Je to tak, no. Tak je důležitý dobře stát na pódiu, aby ty kolena šly od sebe, jako. No, ano, ale jako, hele, ono v momentě, když tam už seš na to, já jsem se toho fakt bál, jo, hlavně ten první koncert byl takový, že jsem byl hodně opatrný, už ten druhý je takový, že už máš v sobě adrenalin, tak už to tak jako trošku podceníš a řekneš si, jo, já jsem vlastně dobrý, pak sice slezeš, tak tam najednou pajdám a ta noha je
cítit a že to samozřejmě 2 měsíce na to jsou málo, to prostě je to běh na dlouhou trať, takhle po té nehodě, ale dá se to a hlavně já myslím, že i ta psychosomatika člověku pomůže, když teda nedá úplně na tu radu lékaře, samozřejmě ten lékař mě za to zdrbe jak prase, když přijdu na kontrolu a zjistí, že už mám za sebou odehraných pár koncertů, ale myslím, že je to vždycky psychicky lepší, prostě si to nepřipustit a fungovat a to tělo normálně fyzicky začne fungovat mnohem líp, než když jako ne, já teď musím být doma, já teď musím sedět, já teď musím tohle. Myslím, že když člověk jen trošku může, tak je to prostě vždycky lepší hecnout. Máš otevřený myšlení. Pavle, když ses dozvěděl o tom, že se stala ta nehoda, tak a vlastně znal si rozsah těch rozhraní, jako věřil si tomu, že to dá dohromady do té sezóny, jako? Tak ono to bylo 2 měsíce před začátkem sezóny, že jo? Asi tak. Jo. Což mi přišlo jako dost dlouhá doba, jako taoista, jsem to nechával plynout, to říkám, ono to nějak dopadne. Fakt je, že teda 14 dní, jak říkáme, 14 dní před začátkem jsem byl udělat návštěvu, vizitu, tam jsem viděl tu hruzu nezrozenou, tak to jsem pochopil, že to tak, jak jsem si myslel, se nemusí dopadnout to. Je to rock and roll, tak jako něco vydržíme. A jak to nakonec teda zvládá? Zvládá. Ty 2 koncerty. Zvládá, tak samozřejmě nejsou to ty výkony, co bejvaly, ale furt to tam je. Já myslím, že do 14 dnů je to tak, jak to mělo být vždycky. Ty vole, tak to je. A tě věřím. To jsou krásný kamaráde, to jsou krásný slova. Takže vlastně do té doby, než začnou ty Rockintowny, protože první je 17. května v Jihlavě, tam jste taky, že? Ano. Takže tam si Mira zkontrolujeme všichni a vlastně i teď i všichni posluchači, který teď vlastně nevěděli, že se třeba vůbec něco stalo, musíme dodat, že se prostě vysekal na motorce, že jo, ve Vietnamu, ještě někde úplně na druhém konci země. Je to příjemný se vysekat u čínských hranic někde úplně v prdeli světa, no. Lepší je tam, jezděte tam autobusem, sympatiáci. No, takže teď tě můžou čeknout, jak to teda dopadlo a jak se zrehabilitoval, protože ty zranění byly opravdu docela takový dost velký. Nebylo to hezký úplně. Nebylo to hezký vůbec, no, to víme. Tak jo, povídáme si s kapelou Valda Gang, vydržte, za chvíli se vrátíme. Hvězdný host Rock Rádia. Posloucháte Rock Radio, hvězdnou hodinku, mezi 9. a 10. ve středu, tak jak jsme zvyklí, hvězdný host, dneska kapela Valda Gang, Pavel a Miro. Tak jsme to tady všechno probrali, ale ještě tady pár věcí zůstává. Pojďme se teď pověnovat festivalu Rockin, už jsme ho tady občas zmínili, který startuje 17. května v Jihlavě. Teď se tady na sebe usmívají chlapci. Kluci, vy jedete všechny štace Rockinu, nebo tam máte nějaký pauzy taky? Myslím, že nám chybějí 2 štace, teďka nevím který, to bylo nějak dopředu, my jsme to měli zablokované, jak jsme nebyli schopni to akceptovat, no. Ale jo, já myslím, že se na to těšíme, protože ta produkce, co to dělá, tak je velice profesionální a člověk, když potom jde na tu stage, tak má radost, že všechno na svém místě, všechno je tak, jak má být. A že mají ten profi přístup. Já vím, že to je to, co vás vůbec nezajímá, hlavně posluchače, tohle, co chcete slyšet nějaký drby, jo, ale pro nás je tohle jako velice příjemná, milá věc. No. Ale já bych to zmínil, jako můžu to i potvrdit, protože jsem součástí produkcí, který dělá ZL a vlastně je to i důležitý pro vás, nebo pro posluchače v tom smyslu, že vy, když se cítíte dobře na pódiu, tak to předáváte dál, že jo? Ano, ta jistota, ta je skvělá. Ano. Navíc sestava těch kapel je docela taková dramaturgicky zajímavá. Je to, jak mohl bych říct, každý pes jiná ves, ale teda jako Olympic, Arakine, Škvor, Panoptiko, zapomněl jsem na někoho. Na Valda Gang. No, tak to jsem předpokládal teda, to jsem předpokládal, jo. Jako já myslím, že ten večer je takový, jako bude takový, takový ode všeho něco. Ale já myslím, že to tak je správně, že to je každý prostě si přijde na svý. A hlavně jako ten průsečík těch kapel, těch fanoušků tam je. Prostě. Třeba já za sebe můžu říct, že se těším na všechny kapely, co tam budou, protože ať se to zdá zdánlivě, že to je žánrově od sebe, tak všechny jsou moje oblíbený, takže určitě si to užijeme společně. A tam vy připravujete tedy nějaký program, bude tam třeba něco speciálního, co třeba na jiných koncertech nemáte, nebo to pojedete standardně, tak jak jste zvyklí, jak máte nacvičený repertoár, nebo tam třeba Miro hodí něco special?
Tak já mám teď, jak jsem se na té motorce rozsekal, tak jsem to chtěl samozřejmě zapojit do choreošky, že by jsme se i na pódiu každý koncert někdo rozsekal jiným způsobem. Oni kluci říkali, že by mě v tom nechtěli nechat, takže tam budou samozřejmě různý pády, třeba do ohoňů, dopředu a tak dále, ale bude to vypadat, že to tak má být, že to je samozřejmě, nebo že to je jako autentický, jo. Protože samozřejmě něco je potřeba tam vymyslet novýho a proč ne, jako většinou tragédie prodává. Tak jsme chtěli tu show udělat víc jako tragickou. No pokud tragédie prodává, tak to už máš vyprodáno, člověče, jako, protože to, co jsi si odžil na začátku roku, myslím, tak to... No, já samozřejmě, já už teď si z toho dělám trošku nadsázku a prdel, ať to, ale není to samozřejmě příjemný, takže budeme se snažit, ať všichni dopadnou bez újmy, jo, jak diváci, tak my, a ať si to hlavně užijeme, je potřeba, já myslím, že prostě se děje na tom světě tolik sraček, že je potřeba si užívat ten život naplno a prostě vzájemně si předávat tu energii. Teď to zní jak nějaký ezokeci, ale prostě je to tak, pojďme si to užívat a protože jak říkám, no, ono tyhle události člověku připomenou to, že fakt je potřeba ten život prožít naplno a každý den si užít. Protože nikdy nevíme, jak dlouho tady jsme a v jakém stavu tady dlouho pobudeme nebo nepobudeme. Tak už dost. Ano, konec Díky ezoteriku, to byly krásný slova. Ano. Když se to mám říct stručně, tak teda, jestli čekáte nějaký zásadní novinky, tak ty nebudou. Teda kromě lámání ukovanou, spíš chceme za těch 60 minut to jako vždycky do těch lidí nahrnout a užít si to, jak my, tak vy a aby to mělo pořádný koule a aby si všichni řekli, jasně, dostali jsme to, co jsme chtěli mít. Přesně. Hele, kluci, co vy vlastně máte jako takovou motivaci, když pomineme teda zase prachy, vylézt na pódiu znova, co vás jako tam baví nejvíc, ta odezva od těch lidí, nebo že si prostě zahraješ oblíbený písničky, jako, co tě jako tak, když jdeš na to pódium, tak na co se těšíš jako nejvíc? Jo, jak na mě ukazuje, ať to řeknu já. Dobře, já to řeknu, no. Ono je to ode všeho něco, takže to samozřejmě to, že si tam zatřískáš do té kytary, která hraje, protože máš dobrý aparát, že si za ty prachy, co do nás ty diváci pouštějí, můžeš ten dobrý aparát koupit a ta odezva toho publika je samozřejmě taky skvělá. Já se vždycky těším na toho jednoho člověka v tom krásným davu, jak tam stojí ten pán s nasraným výrazem a divně kouká na každýho z kapely a vysílá takovej signál, no, tak teď mě přesvědčte. Tak na to se vždycky... A nebo signál... Já si z toho dělám prdel většinou. Takhle ten signál vnímáš ty, ale ve skutečnosti z jeho hlavy jde to, sakra, proč tam nestojím já? Myslíš? Kde jsem udělal chybu? Je to možný, jo. Opravdu se člověk říká, ale já se snažím těmhle tvářím vyhnout. Vždycky v tom publiku je, jo, opravdu tam je jeden člověk kyselej. Je. A mě vždycky fascinuje, jakoby, co to je za zvláštní typ. Já nevím, právě si říkám, někdy to je takový profesorský typ, někdy, vždycky je to něco jiného a já snažím se najít vzorec. Co to je vlastně za typ člověka a já jsem zatím nepřišel na to, jak ho charakterizovat. Hele, přesně. Jeden můj známý muzikant, taky známého, nebudu ho jmenovat, mi řekl právě ohledně těch hejtů a takových těch věcí, říkal jednu věc. Jo. On říkal, když někdo se takhle dívá třeba, nebo kritizuje, hejtuje a to, tak to znamená v podstatě rovná se sakra, tuhle práci bych chtěl dělat. To je dobrá myšlenka, něco na tom určitě bude. No, takže, to je dobrý. Takže v tomhle smyslu to tak je, jakože přesně takhle bych tam chtěl stát a taky tam pařit a někde se stala chyba, nejsem tam, no. Ano, to je dobrý. Kluci, kolik máte koncertů za rok? Asi 45-50. Ono je to tak akorát, aby se ta kapela nesežrala, byli jsme na sebe hodní a měli se rádi, jo. To jsem se právě chtěl zeptat, protože si myslím, že třeba ten potenciál by tam byl větší. Teď jsme se bavili o tom, že Olympik hraje 80 koncertů ročně, že jo. A že teda... Ty jsou starý, tam už ten testosteron není, jo, takže to jako tam to proběhne v klidu, no to ještě u nás to jsou ty hřebečci, jo, nadržený, co to tak... A ještě musíte jít v té dodávce spolu, že jo? To taky není... To už dávno není. Ne, už jezdíte samostatně, jo? Kolona Valdagen, 10 aut, jo, každej sám. Ano, to je teda taky naše výjimka, no, že tam přijede 10 aut, každej svým autem. Přesně tak, my už nadržený jezdíme zásadně solo.
A on to je návod, jak ta kapela může přežít, jo. No, tak jedině tak. Takže a podle čeho si teda vybíráte ty koncerty, když už je jako redukujete, tak podle čeho si vybíráte koncerty, kde teda budete hrát? Oni už ty štace jsou daný za ty roky, to je vlastně jako aby řekl přes kopírák, takže to víme, kam to... No a pár těch nových, co je, tak se to tak nějak obšancuje, zjistí se co jak. A vybíráme si, no. Super, my se blížíme ke konci a já bych vás chtěl poprosit o jednu věc, teď to bude takový, řekněme, soukromnější, privátní, doufám, že mi to posluchači odpustí, ale moje mamka miluje Valda Gang. Miluje konkrétně píseň Eldorado, tu si právě teď dáme. Včera mi volala, říkala, ty tam budeš mít zítra ty Valda Gang, to já si to musím naladit a budu poslouchat a tak dál. Tak věřím, že poslouchá, doufám, že poslouchá. Já bych od vás chtěl, jestli byste jí mohli věnovat následující písničku. Tedy jmenuje se samozřejmě Drábová, takže paní Drábová, tak jestli je to možný, já bych jí to věnoval od vás přímo a pak bychom jí to pustili. Určitě, tak pojďme na to. Tak milá paní Drábová, Zlatíčko, jsme rádi, že nám fandíte, posloucháte a tahle písnička je samozřejmě pro vás. Mamko, díky a vydrž. Dobře, a já děkuju vám, děkuju, že jste přišli, bylo to super povídání, budeme se těšit na Valda Gang nejenom na Rockinech a teď už pojďme na závěrečnou píseň Valda Gang a Eldorado. Tak mami, tady to máš.